Já nejsem schopný vystoupit dneska, protože fakt je to blbý. Jako sauta, no právě, ani z auta už právě. Tak jsem si koupil half litrou tequily a uvidíme, jestli to... Pomůžám si, že to zvládneš. Nervózní, protože máme 20 krabic merče vzadu a já se bojím toho malého prostoru a myslím si, že to trošku nezvládnu připravit, ale tak je to klasický punk náš, takže... Punk! A co to piješ? Citronádu. Dneska je 28. října, jedeme do Plzně, vyprodaný koncert, tohle je vlog z dnešního dne. Moje album, kámo. Lidi čekají nějaký legrace, Mišáku, tak... Ale žádný nebudu, já jsem starý unavený člověk. Stop, jdeme na turné! Vole, nazdar! Dobro, moje album kámo. Nazdar buzny, ty vole. Tohle je jeden z těch panáků, co se pije v té talk show, tak jsem ti to přinesl, vole, bouchni to, 54%, lepší dům, ale fakt je to dobrý dům. Jedem! No ve, JZ, vole, pojď! Jedem! Počkej na dvě, už se dá kapelu. No, moc ne, vole. 54% rům. Jak se jmenuje, jak se jmenuje? Companiero Panama. Počkej, to je italský, ale Companiero Panama Blended Voler Rum. Casa Bonita, Casa Bonita, la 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 la. Přesně, que chinga su madre. To máme podle, vole. Já piju Tigerovacího, vole. Kámo, to dneska bude. Co to máš? Kebabíc nějaký, hele. Tak kebab box klasik? Asi jo. Malý nebo malý. Velký? Malý. Tak, takže dieta, ne? Utipkneme snad, ne? Čau, vole. Dár, ty vole, ahoj. Diva, tady se stát, ty vole, Michal, ty ta špače krajno, ty vole, zdravíš, ty jako tady se nevykloní. Tam nebo 20 let, vole, jak máš. Pochybili naše ožralecký storička, jsem zpátky. We're back! A vlogy? Ale ty si vlogy. Máme ten komentář. Zrna na to sex, sexuální 50. Já to nechci dělat. Já to chci dělat. My, Raj, mé, ny. Není doma, takže kurvy ke mně. Oso. Kde je hlava má? Není se nali karty. Nechci nic než kuře, nechci nic než kuřecí. Počkej, už proč jsem se vyspal v letadle? Because I upgraded myself to business! Ha, a i s brýlema. Co jsi koupil? Količku, prsíčka a KitKat. 11, vole. Co jsi zdal? Inspiruj mě. Kyblík pro jednoho, vole, a Zingra. Kámo, já potřebuji zabrzdit tady tu tequilu hlavně. Krátká reklamní přestávka. Dámy a pánové, tuto příležitost nemůžeš znečkat. V pátek se vidíme v Liberci Bunkru. V sobotu se vidíme v Český Budějovicí ve Fabrice. Jedeme ve Starý parkě, je to příležitost, která se nemešká. Lístky na www.travelgang.com. Tato parta ve čtyřech, krásná příležitost, merch, pičoviny, alkohol, tetování, všecko bude. A teď už můžeš sledovat zpátky svůj oblíbený vlog. Ta historka, když jsem tady prošel dveřma. Naposled. A rukou talířem ještě jsem. No a rukou talířem, no. Viděl. Klouby si stají bomláky, ty vole, yes! Yes! Co máš? Tady byl první stage i salto, tam z toho repráku jsem dal. A víš to, že já jsem si tady skočil taky první stage dive, když jsem hrál za party boje? Jo, pamatuju, no. Já jsem hrál za party boje jeli někam do Tajska nebo kde. Party boje, nebo znám, že jde na dovolenou a zmizel prostě. A já jsem hrál a tady jsem takhle skočil, mám fotku, já ji sem prostřihnu. Řeknu ti, že Plzeň je město, kde hrajeme nejradši z celé republiky, kromě Prahy. Je to takový druhý domov náš, jako Trouble Gang, protože tady byly vždycky největší koncerty. Rád vzpomínám na Divadlo pod lampou, rád vzpomínám na Papírnu, kde byl Liter, tam to byl strašný mayhem tenkrát. To byl jeden z prvních koncertů s kapelou, ne? Jakoby v plný palbě, podle mě. To nevím, to bych možná kecel, ale fakt tady strašně rádi hrajeme. Tady to čumí, vole, husaru, mluví do pašky. Nevíš, vej? Nevím. Jak nevím, vole? Prostě naučený byl zvukař, prostě rozumíš. Každý týden, víš, co je dobrý, že každý týden jezdí na workshopy, muzik, víš, jako zvukařský a učí se znovu techniku, učí se nový ty. Jseš rád, že nemusíš zvučit nástroje? A vlastně jo. Jo. Jak říkal kdysi dávno DJ Tráva, smrt hudebním nástrojům. Děláme update tady. To je krásný. To Matouš? Matouš plaší smrt? Hmm.
vzpomínat. Smrdi, chtěli jste jet bez kapely, tak jsem vám to splnil. Ty pičo, a už je to tady. Šmejdi, vole, takže pojďte udělat maximum, vole. Kdo mě tam šáhá tak gejově, vole? Já? Pojďte, hovado mi vole záda, ale jsi štěžka jak prase. No, pojďte jedno. Dát super show, pojďte těm lidem dát, to je tady vyprodáno, Plzeň, vole, náš druhý domov, pojďte jim dát maximum, vole. Trouble Gang na tři. One, two, three, Trouble Gang! Ještě než bude pokračovat tenhle blok, tak si nezapomeň, že 22.12. hrajeme v Lucerna Music Baru. A to bude pořádný mejdan. Takže bíde. Hello. Nazdar, co to máš, ty vole? Jsem vyfasoval. Forrest Gump. That's how I feel after a decade of me making hits. Ale, I'm with Duffel Bag. Čau. To nějaké Halloween, I'm with Spooky. Hele, pojďte. A kdo, je, kdo to je? Já dostal ode mě triku a bundu, vypojí se na něj, ty vole. Kámo na balu z Ostravy Hadrian do piči, říkal, ty vole. Hele, pojď, bacha, vole, bacha. To se posral, pičo. To je jebaná, vole. Jak jsi zbyspal, Honzo? Dvě a půl hodinky. Kámo, on vypadá dobře, ale na rozdíl ode mě. Ty vole, já jsem prdělý úplně. Vůbec. Tak jako to bylo dost náročný, tak? Práž skvěle, deputy sheriff. Navarro County. Potřebuji kapky do nosu, že mám zlomený rypák a 20 let sypu kapky, vole. Jako iron kapky? Iron kapky potřebuju, no. Mm-hmm. Přesně tak. Tak to je krásný. Protože nemůžu dýchat, le. A spal jsi aspoň nějakou chvíli? Já jo, ale šel jsem třeba spát půl pátý. Jak to? Tak povinnosti, víš? Dneska druhá zastávka. Druhá zastávka, Brno. To musíš dělat jenom 14 dní. Já vím, no, ne, týden vždycky říkají. A jim vždycky říkám, já už to budu 20 let, aha, dobrý. Ale druhá zastávka Brno. Škoda, že jsme nemohli hrát na Meloce, ale hrajeme v nějakém novém klubu, který se jmenuje První patro, jak jsme to docela zvědavý, bude to podle mě pěkný. No, ale bude to do schodu, no. No, První patro, jaký mě můžeš najít ve druhém patře, když se to včera, takže jsi měl včera kebab, já budu hlídat teď celý tour tvoje vlastně jakoby stravovací návyky. Kebab včera, ale to je vždycky jenom kvůli tomu místu, kde stojíme, víš co? To není, že bych já to chtěl jíst. Unboxing, vole, bageterky. A to tady vřítně, je to salát prostě. No, dobrý, hoda. Ty krávo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ne. Ty krávo. Do piče. Juro. Hele, prej mu ta bageta nesedla, vole. Je materiály do vlogu. Yes. A jo, ty vole. Půjď do piči, vole. A to si říkal, vole, že... Kamo, ale bagetka nesedla. Bagetka nesedla, ty vole. Pičo, a to šlo rychle, ty vole. Ej. Fuj. Říkej mi kunu. Na tu štukách, ty krávo. OK. Co tam udělal Tony, co se stalo? No, prosím tě, on jakoby... Přišel a začal se koukat do koše, já myslel, že něco hledá a nejednou slyším. To tam vypliv, no. Jako nic tam nebylo, ty pičo, fuj. Ty pičo, ale cítím tady všude Bagetary Boulevard. Ty vole, já, mě to připomíná, to je Boulevard of Broken Dreams, ty vole. Ty pičo. Ale budeš pokračovat nebo už musíš? Ježíš, dneska je dobrá nálada. A ale odpliv si třeba 4 litry, ty vole. Zrba, ne, to nežeru nikdy, ty vole, fuj. To byla blbá investice, ty vole. Se, co je? Ta paketa by nesedla, ty vole. Couvni, čau. Chcete slyšet dobrou nebo špatnou zprávu jako první? Nemáme páju a dobrou. No. Dobrou? Jura je v pohodě. Uteč. Špatnou? Právě se poblil. Barunko, jak ses vyspala? Krásně. S kým? Krásně. Sama. No. Tady dáme rýdlo. Mávejte, mávejte. Mávejte. Dáme rýdlo. Čus, čau, hoj. Libovej fond. Wow.
Podělej tě, ještě nebo jí není jedinej pes. Všichni ty kokoťáko lokálů zmizeli, oni neměli nikdy žádnou čest. Za to mi tady se platí, bráně si rodinu, držet si mas. Držej houbu. Ačko, s můj vokal do toho míru 8 zů nahoru a tím končím úplně, protože to je to fakt. Teď jestli nám teď uběží dvoje, musíme jen. Halo, díky, no. Díky. Díky. Ty vole. Nice. Aha, zahar. Yes, dobrý, máme ne? To. Ukaž to. Kámo, to je moje hypnogenní kéra, kámo. To je vole, to je top. Kámo, to je čtvrtá kéra tenhle týden. Kdykoliv si budeš podepisovat, tak tam budeš mít. Když půjdeš k soudu jako advokátní koncipient, budeš podávat soudu. Tak na a pak mi ještě někdo řek. Ne, je to dobrý. Tak to nikdy zaměstnaný nebude, bo to je. Bolí to? Ne. Vůbec. Kámo, už se ti říkám, to tetování mi nesedlo. Kokocku. Naběhne na hejze, kámo. Počkej, teď tam dáme, teď tam prostřihnu takovej flashback. Kabel nejvíc zepy a teď čekujte mood swing, že ho pár tebou polil, že jo? Což já znám, mě polivá, vole, každý třetí den. Dobrý? Ještě? Mood swings. Pavle! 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 Ty králo! To A co jsi říkal, co mi to pálí na kotníku, tyhle? No jo, tak vzal jsi si chytře bílý konversky. No fuck it, vole, nebo nic, ne. Wolfpack. Co tam mám? Kuka. No to je dobrý, ale počkej, odkud se to vzalo? Ne. No jestli ti to nechci jezdit nudy. Ty debile. Dobrý.